Zdravím, dámy a pánové, já vás vítám z nového pokojíčku, z nového studia parádní hororové hry. Možná někdo už podle zvuku ví, o co se bude jednat. A dámy a pánové, naše hra je Slenderman The Eight Pages, největší klasika na světě. To není dobrý. To nezačíná vůbec dobře, podle mě. Mně je zle už teď. Snad to zvládnu dohrát, tu spocenku, jestli ne, tak... Tak ne. Díky, čau. Jdeme po sídlištích. Slenderman nám nic nemůže udělat, protože mám větší svaly jak on. Jsme tu teda, přilezli jsme pecku a jdeme collectnout 8 bomb. Podle mě to nezvládnu, ale jako nevím. Snad jo. Tady je první page podle mě. Nejhorší, když běžím, tak se mi to dá pryč světlo, more, to je otřes. No samozřejmě, tady je první. Pokud si to dobře pamatuji, tak čím víc seberu pece, tím je větší hrot. Always watches. No eyes. Podle mě to není random na stromech nebo tak, ale je to vždycky někde, kde jdeš cestou, nebo se mýlím. Já teď si nejsem jistý, ale snad jo. Tady bude další page, to ví každý. A ten pepek nám za chvíli začne dělat zlé, podle mě. Parádní auto spocený, tady je na 100% page. Jestli ne, tak končí stream, teda ne. Není tu, a tak tady někde. Je tu, help me. 2 z 8. Teď do mě se nedá jít a půjdem tady asi po cestě a zkusíme to udělat chytře, že půjdem prostě po cestách, díky. Ten pepek možná už nám začne dělat zle za minutu, no to já bouchnu. Zatím to furt vede někam, díky. Nehrál jsem to 13 let nejmíň podle mě. Teda ne. Tady je rozcestí, půjdem asi tady do toho levýho. Oh yeah! Jo, kdybyste na mě viděli, že vypadám jak Bumblebee, tak mám největší kocovinu na světě. Včera jsem se vožral na afterparty, lomeno kolaudační party. To byl otřes. To už nikdy nechci zažít. Tady je stejný auto, ale jiná barva. Tam je tam lístek 1000, no dobré. Už nám začne dělat zle. Kde je? Je za mnou někde, musíme mu utíct asi. On myslím, že když se na něj podívám, tak jde blíž ke mně, ne? No, nevidím ho, ale dělá to nějakou tíhu s monitorem. Pojďme tady zas doleva, to musí vyjít. Jenom jestli ten pepek, je to jumpscareová hra, asi je, veď. To já vybouknu na žebra.
tak co tady máme? Nic, hůl je za náma. Je tam úplně a já ho nevidím, ale. To co je? Tady bude tíha úplná, to ti říkám. Je tu. Parádní život. To co je? Je přímo za mnou, more. No vyleká mě 1000 hovado. Mě vyskočilo rameno, more, skoro. Jestli musím dát ruku takhle to, aby mi nevypadlo ramínko, to ti říkám. Prase. To se vůbec si nepamatuju, že to takhle křičelo vždycky. Tak kde je to rozcestí, more? Já nevím, kam jdu. Je tam, je tam. Měli bychom se držet cesty, ale nebo jestli já zmizím v lesích, tak mě nenajdou ani Číňani. No absolutně nevím, kam mám jít, GG. Mám 4 z 8, to je fakt dík. Proč jsem zadejchaný jak močůvka? Můžu přestat dýchat. Už se to uklidňuje a můžu běžet. Let's go. Už se to vrací zas. Není tu Pepek. On bude někde čekat za stromem hrozivě, já ti říkám. Smrádeček. Tak co je? Půjdeme tudy. Podle mě jsem šel tady doleva a teď jdu správně doprava. Tam možná vidím lístek normálně. Budeme mít 5 asi. Tady je ta stavení, nebo ne? Viděl jsem ten lístek správně, nebo ne? Prase! No mě jsem ho viděl a ne, není tu. Čau, tak jdem prostě takhle. Musíme vždycky utíct. Co to je? Strom. Smradlavý. Když je za mnou, tak to běží rychleji, ta hra spocena. Já doufám, že se nemůže objevovat přede mnou přímo. Asi může, podle mě. Jsem si měl najít mapu, no a já si dám asi... Kde? No a jsem v Rici, že jo? Nebo jsem šel někam do lesa, more. Ten má na startovní lokace, nebo co je? Ticho, prostě to naběhnem, čau, dík. Není to. Nevím, kam mám jít absolutně, zkusím jít tady po cestě. No to je hrod, já to nikdy nedohrám, more. To je startovní lokace, GG. A já jsem šel rovně, ne? Musíme jít zpátky asi, nebo já nevím. Jsem rád, že nemůžu chodit rychle. Hovacká hra! Ticho. Ne. Co to je? Tady z toho jsem to už sebral, ne? Nebo ne? Já myslím, že jo. Že určitě jo. Silo nějaký smradlavý. No já mám nejhorší orientační smysl na světě, more. Yeah. A furt dejcha. Jestli stáhnu mod asi na sprinty, nebo já nevím. Tady po cestě, to musí víc, kam potřebujem. To podle mě nevede nikdy, kam potřebujem. Čau, dík. Smrádečková hra.
Se budu muset podívat na tutoriál, asi nebo já nevím. Můžu dojít někam, já jsem na mě neviděl nic minutu. Tu máme 5 z 8, mor. Co se děje? Kdybych věděl přesně kam mám jít, tak podle mě jsem nejlepší. Běží to rychle za mnou asi. Nesmím se otočit nikdy. Nedokážu běžet zas. No to je hra, more. No to je otřes. Lme je za mnou furt. Já se nemůžu otáčet, nebo mě dostane pak. To jak je velká ta mapa, more, však já jdu 5 hodin už. Já bych si přál to dohrát na první pokus jako největší bůh v Evropě. Ale podle mě to nezvládnu v životě. To nic není, more, furt. Je za mnou kotel, on mě může asi dostat. Když to nemám sprint udělaný, nabitej. Ticho. No to je nejhorší hra, more, to kam mám jít? To v životě nedokážu dohrát asi. Ježiš. No mé furdu, to mně přijde, že to je na mé nekonečná mapa, nebo co je? Však jdu 14 minut rovně. Jsem tady, jo. Tak to je bomba. Tak to zkusíme projít, jestli to jde. Jestli tam není díra na konci, tak je po nás, reálně. Co to je za tunel, more? Já mám úplně stres, že někdo mě vybavne ze zádu. Ale v realitě, víš, ne? Tady to musí víc někam. Jestli najdu ještě jeden, tak podle mě se to počítá jako, že jsem to dokončil, tu hru, fakt. Oh, oh, jsme někde nově. Ty se dají dovnitř, že jo? Tak to najdeme teď jedno. A to bude vevnitř nebo z boku tady, more? No a jsem mrtvej, že jo. Hovado! Ježiš, on je tady furt, ne? Mám husí kůži úplně jak Číňan. Jestli bude tady někde, tak nevím kam mám jít, ale... Prasák. Kde je ten smradlavý lístek? Musíme jít sem. Já nevím, se tady je vůbec. To je ramore. Tady bude ten lístek. Ho? Hej, ten lístek byl tam, kde stál ten gáč, jo, já ti přísahám. Musím tam jít zpátky asi. Oh. To dělá zvuky úplně. Není tu.
Není tu! Kde je ten prasečák? Já nevím, jestli se teleportuje nebo tam stojí furt. Ticho. Tady byl, takže jdem se... To je nejhorší hra! Já jsem se lekl, ale já jsem se glitchnul zpátky, já jsem mi jeblý. Sem musíme jít. Kde je ten lístek upocenej? Je tam. Já to nem... Ma tady není asi! Musí tu bejt, není šance. No takový G-bait, jo, mi neříkej. Kde je ten Číňan? No není tu, čau. Tady vzadu jsme byli pětkrát. Tady jsem byl vlevo i vpravo se podívat. Houbeles! Oh, oh, tady není taky. Není tu, jdem pryč prostě. Seru ho! No teď jsme úplně v lesích ztracený, ale mě nedokážu najít. Ten poslední shit. Teda ne poslední, mě chybí ještě more. Tři. No tak to je tlak. Uzená hra. Tady máš ty lístečky, ty prase. Jeden. Kousl jsem se do prstu. Ale fakt hodně. Díky, dámy a pánové, za tohle video. Smrdlavý, mám zranění, už nikdy nevyjde další. Čau. Dej like a odběr.